Nacházíme se v Opavě pod Ptačím vrchem. Za několik měsíců tady bude stát Welcome Stage, na které vystoupí 10 kapel, které letos vyhrály konkurs. Můžete se těšit na velké spektrum hudebních žánrů. V rámci oslav 800 let města Opavy jsme si pro vás připravili ještě další 3 kapely. Něco něco, Ice Hoku a www Neurobeat. Celá tato scéna bude pro vás volně přístupná od 20. do 22. června. Těšíme se na vás!